moje místo je vlastně místo nějakého ani ne kritika, já nejsem kritik, já jsem kurátor a člověk, který spolupracoval s Kateřinou Šedou taky v minulosti, takže na to mám spíš názor jako na umělecký projekt, to je důležité říct. Takže to bych viděl jako určitou jakoby, taktiku, která někdy může jakoby pomoct tomu umělci, někdy uškodit. Já myslím, že základní deficit jako té knihy vlastně je, že vlastně v tom je strašně klasicky vlastně etnografická v tom jako negativním slova smyslu, že to vytváří toho druhýho vlastně, jo? Že to mluví vlastně o Romech, aniž by ty Romové tam měli hlas, mohli něco říct, mohli mluvit. Oni jsou pouze vlastně jakoby zprostředkovávaný tím etnografem, tím, který má moc, tím, který jako natáčí, tím, který pozoruje, tím, který jako zaznamenává zkrátka a on rozhoduje o tom, co bude jako vybráno z toho, co je nahraný, co bude zaznamenáno. On je zkrátka režisér vlastně jakoby v uvozovkách té reality a to je klasicky vlastně, že jako klasická jako výtka vlastně etnografie a proto dneska etnografie už jako je vlastně věda, která de facto jako ta antropologie, vlastně ten antropologický přístup ji převálcoval, poněvadž vlastně vytvářela takového fiktivního druhýho, fiktivního jakoby jinýho, který ho jakoby vlastně esencializovala, uzavírala ho ve vlastních hranicích a to ta kniha bohužel jako dělá vlastně. Jo. Já jsem tenhle ten přístup viděl na dvou místech. Jedno bych to přirovnal v Čechách třeba k Petře Hůlový vlastně, která taky vyvolala dost, jako, že, dost velkou jako rozruch vlastně tím textem, co napsala vlastně o uprchlících. A o uprchlících, o migrantech, o tom problému vlastně. A vlastně k tomu přistoupila trošku podobně, bych řekl, jako Kateřina Šedá tady, jo. Čili že vlastně otevřeně mluvila o strachu a určitých jakoby vyloženě jako primárních vlastně nějakých pocitech, který vyvolávají. A tím tímhle jakoby vlastně naivním způsobem způsobila dost velký rozruch, protože všichni říkali, podívej se, to bys neměla, protože druhý vlastně jsem pozoroval podobný způsob jako v politice ve Francii. Třeba Sarkozy právě jako hodně témat otevřel vlastně, který se týkaly taky různých jako minorit, otázky vztahu jako státu, sekularizace islámu, migrantů a tak dále. A říkal vlastně, že je potřeba jakoby vlastně o tom mluvit otevřeně, protože potom, pokud se o tom nemluví, tak vlastně se toho jako chopí vlastně ty extremistické strany a proto i pravice musí jakoby vlastně tyhle ty tématy otevírat. Takže to jsou jenom takový dva příměry vlastně. Já si myslím, že zkrátka tady nemluvíme o nějaký složitý, sofistikovaný jako debatě a tenhle ten vlastně naivistický nebo vlastně přístup, který není zprostředkovaný žádnou vědou, žádnou metodou, tak vlastně je, jak to říct, no, je prostě, má jako vlastně právě dost primitivní výsledky vlastně. Abych se podíval na ty výsledky spíš, než bych mluvil o té metodě. Co dělá? Dělá úplně jednoduchou věc, jako spojuje jako etnicky vlastně nějaké vlastnosti, nějaké stereotypy právě vlastně s tou komunitou Romů třeba. Konkrétně, že, když se tady na to podíváme, tak tam se mluví o pověrčivosti nebo o penězích neustále, o krádežích, o špíně a tak dále. Takový ty největší stereotypy vlastně, který známe. A tahle ta kniha vlastně jakoby neustále opakuje ty stereotypy vlastně, jo. I když to činí, jakoby, v některých momentech se to jako překročí, je z toho jakoby vtip, někdy se to vlastně tak jako nahlídne s takovou jako určitý exotismus, jako určitá věc v pořádku, to patří k tomu, to vlastně nevadí, ta špína je i jinde. Já její motivy nemůžu jako posuzovat, jo, nebo neznáme, ale důležité je vlastně se podívat na ty výsledky, jo. A na to, co vlastně, jaká dynamika. Problém taky je, že vlastně v jaké atmosféře se to odehrává, v jaké historii se to odehrává, jaká je historie vlastně jakoby diskriminace vlastně romské minority vlastně v české společnosti a jestli takováhle jakoby věc k ní přispívá, nebo se jí snaží se jí jakoby naopak jako nabourat a něco změnit, jo. A tady z tohohle pohledu myslím, že když asi samozřejmě ta Kateřina jako měla potřebu otevřít něco a jakoby změnit v pozitivním slova smyslu, tak myslím, že ta kniha naopak spíš vlastně, jak jsem říkal, ty stereotypy upevňuje, takže spíš jakoby té diskriminaci teda
jako nějaký neboří teda, jo. A čili, že bych se na to díval jakoby z toho pohledu, no. Nakolik prostě, jak vlastně, jaký to zaujímá v pozici vlastně v tom jako aktuálním, v té problematice toho, co je jakoby, jak z otázky, důležité se dívat na to z otázky rovnosti, že jo, jakoby základní věc je otázka rovnosti, lidi jsou si rovní, občani vlastně, aspoň pokud to řekneme takhle, jako občani jsou si rovní, jo. A jestli tahle ta kniha vlastně vychází z tohohle jednoduchého základního prostě jako postulátu, že občané České republiky jsou si rovní a mají rovný přístup vlastně k určitým jako službám a k určitým jako svobodám a určitým právům vlastně, jo. A jestli ta kniha jde vlastně tím směrem jako rozšiřování jako a konstrukce té rovnosti vlastně, anebo nejde. Já myslím, že ta kniha je takový jako takový maglajs vlastně, jo. Ona tak jako takový sběr, že jo. Je to tam strašně moc a některé ty texty vlastně jsou zajímavý. Některé ty asi 2 nebo 3, 4 texty prostě, které jsou napsané, jako jsou takový syrový svědectví, které mi přišly zajímavý. Pak tam je spousta vlastně takových těch vytržených nějakých jako dialogů vlastně nebo otázek, které jsou vlastně vtipy. Některý z nich jsou skoro rasistický, bych řekl, jo? Že by se dalo říct opravdu, že jsou rasistický. Některý jsou vtipný, jakoby, že si tomu člověk jako zasměje, ale je tam takový velmi rasistický podtext vlastně u těch vytržených jako monologů, teda dialogů. A zároveň jsou tam jakoby určitý vsuvky a celý ten projekt je vlastně umění, celý ten projekt je umělecký, ten se identifikuje, myslím, že to je jasný, jo, že to otevřete a přečtěte si předmluvu a ta předmluva je od někoho nevědomýho, že jo, tam je předmluva, jako, kterou povídá, jako, takže vlastně vy dostanete do ruky průvodce nějakým částí města, která začíná jakoby vlastně úvodem, kterou napsal nevědomý člověk, nějakým způsobem jako znevýhodněný, který má jakoby vlastně, jako reprezentuje ten extra pohled, který je něčím jako výjimečný, něčím jako výjimečný vlastně pohled na tu jako lokalitu znevýhodněnou. Takže myslím, že už tím vstupem se to identifikuje, jako že to má být jako prostě umělecký projekt. Jo? Proto je, myslím, důležitý vlastně i tu ambivalenci držet v tom komentáři, říct, že tam jsou jako určitý rasistický momenty a že ta kniha prostě sklouzává, je špatná, ale zároveň vlastně nesmíme, nebo já bych nechtěl prostě se stavit do takové moralizující pozice, jako že umění vždycky musí být hyperkorektní a musí jako, pokud není korektní, tak jako vlastně je třeba ho odsoudit a i hned ho podrobit jakoby nějakým jako postavit na pranýř. Já myslím, že se musí postavit na pranýř za konkrétní jakoby rasistický jakoby momenty, které v té knize jsou a ty tam jsou jakoby, jo. A pak vidět, ohlídnout to o toho pokusy vlastně jako nějakým způsobem vůbec vlastně do té debaty vstoupit, pokusy jakoby vlastně, nebo pokus, to je prostě mega energie vlastně, která byla vržená jakoby do toho a určitě to způsobí jako velkou dynamiku, jo? Že spousta lidí se postaví proto, spousta lidí se postaví proti tomu a celkově to vyvolá jakoby společenskou debatu, která v finále doufejme může být pozitivní, jo? Ale vlastně jako ten naivní přístup bych nehájil, jakoby vlastně, že můžeme přijít jako do jakýkoliv lokality, chovat se jakoby tabula ráza vlastně a z téhle pozice jakoby vlastně to začít mapovat a etnograficky zpracovávat, tak myslím, že vlastně je jasně už jako překonaný postoj. Tak ten humor je takový zvláštní tam, že některé ty věci jsou vlastně jako, jsem musel říct, že jsem se taky zasmál, že se zasměješ vlastně, ale pak jako si uvědomíš, jako, o čem ten vtip je, že vlastně jako, že v některých momentech, nevím vlastně, proč to bylo takhle jako zvolený, že zároveň vlastně se jako zesměšňuje jakoby, právě ty stereotypy vlastně tím vyvstávají nejvíc, tím zesměšněním, jakoby, jo. Takže to připomíná vlastně jakoby nějaký antisemický vtipy a takové věci vlastně, jo, kde vlastně v tom humoru to jakoby vlastně můžeš vyjádřit jako otevřeně určitý jakoby potlačený, což i Freud říká, že, jako, že vlastně ty tam můžeš vyjádřit něco, co jakoby vlastně to vědomí, ta vnitřní cenzura i ta společenská cenzura potlačí a nedovolí ti to jako říct, tak vlastně v tom humoru se to může jako, ten humor to jako může tohleto jako, tyhle ty vytěsněné jako problémy prostě vlastně jako ukázat.
Důležité je, aby to nezůstalo vlastně jenom jako v tom odsudku. Já si myslím, že zároveň jakoby vlastně to otevření toho tématu, ten atak musí, nebo ta kritika té knihy musí být jasná a přesná. Ale nesmí to jako uškodit vlastně umění v tom smyslu, že umění by se dál jako bálo, že je jednodušší vlastně, tak bude jednodušší udělat akci nebo jako projekt o Vile Tugendhat, protože to je neutrální téma, který se nikoho nedotýká a tam prostě nemůžu udělat chybu. A v tomhle smyslu jako ona riskovala a věděla, že asi jako může udělat přišlap a teď se jako brání, ale vlastně je důležitý jako pro mě zase říct, že hájit jakoby vlastně autonomii trošku toho uměleckého pole a říct, že prostě jako že je to pole, kde se i ty chyby můžou dělat a musí být korigovaný a musí být jako kritizovaný, ale zároveň jako aby to neuzavřelo tuhletu možnost prostě dál něco podobného jako udělat. Co nemusí být vždycky úplně korektní, jo? Kde může dojít prostě k nějaký chybě. Ale tím nechci obhajovat ty konkrétní chyby tady ty knihy. Jo? Jenom nechci, aby ten argument se vrátil, jakože dobře, tak vlastně, tak budeme buď to dělat bezpečný umění, anebo nemůžeme o těchto věcech mluvit. Taky si nemyslím, že je správné řešení vlastně jakoby, takový jako společenský vlastně o tom nemluvit, jakoby to považovat, že vlastně o tom budou mluvit jenom ty nevládky, ty o tom budou mluvit korektně politicky, ať se lobujou, prostě vylobujou si někde ty zákony a my víceméně tady jakoby v tom uměleckém prostředí budeme dělat hezký objektíky a pěkné věci, které jsou nekontroverzní. Tak to jenom, aby to nemělo ten druhý jako mravokárnej prostě jako efekt. Jo.